A děti taky? Teda, teda. No, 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 no. Nesmíš se přece bát, víš? Boj, spolu? Spolu. Díky, stej. Jo, jo, no problém, no problém, no problém. Pojď spolu. Ok, nějaký je hodnej, viď? Neboj, hele. Jo, ty ryby tady má, víš? A to teda zkoumíš přece anglicky, ne? No, on je z Anglie, víš? Paní je taky asi z Anglie, víš? Krásnej vejš, jo, ten je pan. Jo, on tamhle má schůdky, jo? Pojď, já si jdu v tom galaze.